No, taky vzpomínám samozřejmě na situaci, kdy jsem poprvní potkal Vítka. Tak ani možná jako nezmiňovala. Zanechal Vítek zanechal dojem, protože to bylo na nějaké vaše aktivita body systému. No, nějaké IVX nebo nic. Bylo v tom, bylo ve strážnici v autokempu. A když jsem se dostavil nebo dojel pro marketu někdy kolem půlnoci, tak ten ochranitelský, opatrovatelský prostě výraz, jaký vedl Markétku, unavenou Markétku, tehdy do auta. Tehdy jsem tušil, že by z toho něco mohlo být. Jak Henry Ford vždycky říkal, ta historie, která má smysl, je historie, kterou uděláme dnes. A tu dneska právě uděláme. A já jsem hrozně rád, že jsme tady všichni to a oslavíme vaši lásku. Že to je nejvíc. Děkuji vám. And fears, conviction with endless.